Tak, hotov. Nezlobte se, ještě ten grunt odkázat synovi. Tak ale rychle, prosím vás. My, synu, celý život jsem se dřel, abyste se vy, moje děti, měli dobře. Jak víš, tvého mladšího bratra Václava jsem dal vyučit i popelářem a tobě, prvorozenému, odkazuji náš grunt. A není to malý grunt. Máme 90 korců polí a luk, 10 korců lesa, jeden rybník, 10 králiček, 3 bejčky, 2 páry trnů, 30 prasátek, drůbež nepočítaj. To vše, Františku, bude ode dneška tvoje. Tady pan Ptáček je svědek. Jestli tomu dobře rozumím, tak ten podnik pana Kolbena je stejného druhu jako podnik pana Daňka? Jo. A ve slavníku, Františku, máš peníze na tu parní mlátičku. A který z těch podniků je větší? Ty podniky jsou jeden jako druhý. Úplně stejné? Na vlast. A hypotéku na barák, Františku, jsem už taky splatil. Milý tatínku, já vám děkuju za všechnu tu vaši dřinu, za to, že jste se celý život uskrovňoval, aby jsme my děti neměli nouzy. Děti jsem vychoval dobře. Ale ten grunt, tatínku, ten náš velký grunt, já nechci. Co říkáš? Ale ten grunt, tatínku, ten náš velký grunt, já nechci. A proč? Já nechci být bohatý. No tohle to tedy, to jsem ještě neslyšel. On nechce být bohatý. Vám snad, mladý pane, přeskočilo. Ale ne. To my jsme jednou tu troubu strašně rozvícovali a viděli jsme neuvěřitelné věci. Tady chlapec se toho poletá. Já ten grunt nechci. Ale neboj se, synu. Kdo ví, co ty výjevy znamenají? Já myslím, že bohatý to budou mít vždycky dobrý. Ne, ne. Co trouba ukázala, to se vždycky stalo. Co pak jste tam viděli tak hrozného? Do toho se nepletne, pane Ptáče. Vy jste si zaplatil Kolbena a Daňka. Tohle je zase jiná předpověď. No počkejte, pane Hlasa, tady se naznačuje, že majetné lidi stihne snad nějaký úpadek, či co? A na to já bych si rád připlatil, abych se dověděl, co nás čeká. Podívejte se, pane Ptáček, já tady teď musím dát do pořádku rodinné věci. Žádný další zakázky už neberu. Správně, končíme, nic novýho nerozjíždět. To jsem to dopracoval. Celý život se od slunka do slunka dřu na poli, po večerek ještě přivydělávám u trouby a nakonec mi syn oznámí, že o to hospodářství nestojí. To ti není hanba říct takovou věc starýmu tátovi v jeho poslední hodině? Ano, no tak hodinu ne, pane Hlase, my jsme si nedomluvili. Já taky nemám jenom vás. To jsem teda nečekal. A jak si to vůbec představuješ? Co já teď mám dělat, když už jsem vlastně nasmrtelný židli? Pane Hlase, já tedy nevím, co v té troubě bylo, ale kdybyste věděl, co já mám pod zemí uhlí. A to mě švagr ještě přivedl na myšlenku, že bych si mohl vedle toho uhlobaronství něco přivydělat jako finanční magnát. Takže já tu budoucnost v našem fochu vidím velice růžově. Vy se smějete. Ale mě si nevšímejte. Vy něco víte? A nemohl byste nám to prozradit? Epak, to mi nesmíme říkat. No tohle to tedy. To jste mi tedy, pánové, nasadili pěkného brouka. Řeknu vám, pane Hlavsa, za ty peníze jste mě moc nepotěšil. S tím chrápáním jste mi neporadil a teď ty divné řeči o majetku. Kdybyste alespoň řekl něco určitějšího, aby člověk věděl, na čem je. Vidím jen výjevy. Vždycky jsem viděl jen výjevy. Pánové, vy tohle opravdu protahujete. Já nejsem žádný pedant, ale mě stojí práce. Tanvaldu u Labutě je teď rvačka a ten cikán jim tam už půl hodiny běhá po lokále s nožem v zádech. Pane Hlavsa, přiložíme a vy se nám rychle podíváte do té trouby. No vždyť nejde jen o mě, udělejte to už kvůli svému synovi. Hoďte tam poleno, mladý pane. Tak tam nalož, Františku, já se vám na to kouknu. Otevři mi dole popeň. No, a je to tady. Dneska je pěkný obraz. Vidím věž, vidím kolo. Já vám nerozumím. Věž a kolo.
Tohle vám nevadí? Je tam taková krásně kovaná brána. Co jste říkal? Kovaná brána! Vy jste snad hluchej, člověče! Tak to je Tereska, můj nejmilejší dům. Je to napsáno na branu. Tereska! Prosím vás, nemůžete si na chvíli přestat? Co? Že se v tom rámusu nedá pracovat. Tam není napsáno Tereska. Tam je napsáno Petr. Petr? Já přece v rodině žádného Petra nemám. Proč já bych měl? Leda, že by Tereska měla syna a pak by se to jmenovalo po vnukovi. Počkejte, tam je napsáno Petr Bezruč. Já? Petr Bezruč. Tohle to tedy Bezruč. Počkejte, není to ten, co píše proti nám ty básničky? Já básničky nečtu. No jo, to je on. Ale že bych já po něm pojmenoval důl, to je nesmysl. Leda, že by ho ode mě koupil. Ale že by mu ty básničky tolik vynášely. Možné to je? Když bude mít dost peněz, klidně mu ho prodám. Píš, barde, střádej a až budeš mít 20 milionů, přijde den, zúčtujem spolu. Vidím jen výjevy. Víc po mně ani nechtějte. To je v pořádku, pane Hlavsa. Já jsem s těmi výjevy spokojen. Já bych se tak neukvapoval, pane Ptáček. Ty výjevy můžou znamenat všelicos. No co by to mohlo znamenat? Prodám důl, no. Třeba ho neprodáte. Třeba vám ho vemu. Mladý pane, viděl jste někdy důl? To je díra v zemi, chodby, tak, tak. Prosím, peněženku mi můžou vzít, kočár mi můžou vzít, ale důl, ten se může zasypat, zatopit, ale nikdo vám ho nemůže vzít. Pane Smrtko, vy se pořád jen smějete. Když něco víte, tak to řekněte, nebo aspoň naznačte. My nesmíme ani naznačovat. Já snad teď nebudu ani spát. No jo, je to v troubě. Proto já ten grunt nechci. Ale Františku, komu ho mám tedy odkázat? Vždyť mám jenom tebe a Václava. Tak aspoň rozdělte na půl. Půl mě a půl Václavovi. To by bylo škoda dělit tak pěkný grunt. Škoda. Já vám